What do you think of this view, huh? It's pretty nice. Yeah, this route has its perks. Where do we sign in? Come on. Fuck. Možnosti. Tlačítko. Who do you used to do this route with? Jesse? Eugene. Right. Ah, oh, Eugene. Man, he was funny. Oh, yeah. Plus, he taught me about rewiring electronics and stuff. May we all be that sharp at 73. May we all make it to 73. Jedna. Munice do pušky. Suroviny lze nacházet po dílech či částech. K výrobě předmětů jsou nutné kompletní suroviny. Čtvrt. Výbušnina. Through here. Hey, I'm gonna guess this bong was Eugene's. Otočit. It's mine. He gave it to me. Hey, do you have any on you, actually? Oh, I wish. Eugene always had some on him. Pomocí nalezených dílů si u pracovních stolů můžete modernizovat zbraně. Dva. Díly. Tři. Díly. Jedna. Munice do pistole. Tlačítko se čtverečkem. Číst. 8. prosince, Dina Eugene. Nikde nikdo. Velké D. 27. prosince, Dina Eugene. Našli jsme v ledu uvízlýho divokýho koně. Vytáhli jsme ho ven. Bereme ho do tábora. Další stanoviště vynecháme. Velké D. 24. ledna, Dina Eugene. Nikde nikdo. Velké D. 8. února, Jesse Astrid.
jeden klikr ve sklepení Mountain View v 2358. Zlikvidovali jsme ho. Velké A. 29. února, Greg Bonney. Mrtvá koza Usany Days Retirement. Uvnitř jsme našli tři runnery. Zlikvidovali jsme je. Velké B. 17. března, Dina Eugene. Jeden runner u hlavní silnice. Zlikvidovali jsme ho. Velké D. 30. března, Greg Bonney. Nikde nikdo. Spousta sněhu. Dneska tu přenocujeme. Velké B. 19. dubna, Jesse William. Nikde nikdo. Velké dvojité V. 10. května, Dina Eugene. Zabili jsme tři runnery kousek od předměstí. Jinak nikde nikdo. Velké D. 19. června, Dina Eugene. Kousek od věže jsme našli mrtvýho jelena. Byl ohlodaný, ale nakažení nikde. Velké D. 21. července, Dina Eugene. Nikde nikdo. Řádí bouřka. Řeka je rozvodněná. Přečkáme tu noc, ráno se vrátíme. Velké D. 27. srpna, Dina Eugene. Nikde nikdo. Velké D. 4. září, Jesse Dina. Narazili jsme na stopy. Dovedli nás k malému tábořišti. Dva dospělí a jedno dítě nutně potřebují ošetřit. Další stanoviště vynecháme a bereme je rovnou do města. Velké D. 19. října, Tommy Joel. Nikde nikdo. Velké T. 30. listopadu, Greg Bonney. Nikde nikdo. Velké B. 28. prosince, Tommy Joel. Dva klikři u benzínky. Zlikvidovali jsme je. Jinak nikde nikdo. Velké T. 16. ledna, Greg Bonney. Nikde nikdo. Velké B. 3. února, Chet Willy. Nikde nikdo. Velké dvojité V. 2. března, Ellie Dina. Nikde nikdo. Velké E. Come here. Town up ahead's our last stop. Take a look. Pravá páčka. Pohyb kamerou. There's the town. With the big tower thing? Yep, that's where the next lookout is. Tlačítko s kolečkem. Zpět. I can see a storm. Gonna have some good sledding tomorrow. Mm-hmm. Ah, there's a ski lodge. That's the one on Tommy and Joel's route. That's the one. That a supermarket? Yeah. We'll pass that on our way into town. Let's get back to the horses. Question. Were you wearing those same clothes yesterday? They're clean. No judgment. It's patrol, you know. We're here to kill infected, not to look fancy. Don't look nice. Thank you. Hey, Japan. Come on. Tlačítko s křížkem. Skok.
think we should go out like Eugene. From a stroke? No, from old age. Like, living a long life. You? No way. Come on. You're way too reckless. Oh, look who's talking. Well, you'll probably die from hypothermia from wearing canvas sneakers in the snow. I am wearing boots today. Should we check these houses out? Seems quiet, but we can if you want. I bet they still got supplies. Tlačítko s trojúhelníkem. Se sednout. What do you know about this place? Just another evacuated neighborhood. Yet, in fact, they'd almost never make it out this far. We usually catch them on the outer perimeter. These trailers are neat. Nice little portable home. Jedna. Díl. You think people really traveled a lot in these things? Oh, wouldn't you? I mean, if I'd lived pre-outbreak, yeah, I'd go see the whole country. Or travel to another country. Maybe one day we will. Good dreaming. Jesse talked a lot about going to Canada. He said there's these, like, giant waterfalls out there he wanted to see. Really? He's such a hardcore Jackson guy. Everybody's got their dream. What are you doing tonight? I was thinking of inviting Joel to watch a movie. Oh. You guys good? Yeah. What movie are you guys gonna watch? What's Joel into? Curtis and Viper 2. That's the one that's been on my radar for a while. Oh, wow. Well, we used to watch these cheesy 80s action movies. He's really into them. I actually really like them, too. What about you? What are you doing later? Some people were talking about sneaking out. Going sledding. Sounds fun. What's Curtis and Viper 2 about? Okay, so two former commandos that go rogue to fight bad guys. And I think in this one, they go up against Russian spies or something. I'm more interested in this than I thought I would be. Dva, doplňky. Jedna, munice do pušky. Ooh, I don't have this one. Isn't it one of those superhero cards you're all into? Oh, yeah. 80 síla, 60 příslušnost, Society of Champions. Nikdo neví, kdy a jak se zde tahle transdimenzionální bytost objevila, jasné je pouze to, že tady opravdu je. Její schopnost přesouvat se libovolně ve čtyřdimenzionálním prostoru již zvrátila průběh mnoha bitev, ovšem použití takové schopnosti zanechá bytost slabou a zranitelnou jako novorozeně. Dle vlastních slov bezejmenné stvoření bylo Society of Champions pokřtěno na Tesseractor. Někteří se však domnívají, že Tesseractor svou skutečnou identitu skrývá. Neutrální. Tlačítko. You think anybody out there is still making movies? Has to be. How do you know? I mean, what if they're all just like us? Just surviving day to day. Well, I write new music, so if someone had a camera. Wait, hold up. There are original Ellie songs? Why haven't you played any for me?
Well, I don't know. Come on. Will you play one for me? Tonight? I'll think about it. Pool Lahef. Dva doplňky. Drahý Santo, letos jsem byl hodný. Můžu prosím dostat velkého psa? Chci, aby tátu hlídal, když chodí na lov. Taky by mohl hlídat náš dům před příšerami. A taky by mi mohl dělat společnost, když se táta zavře v ložnici. Tlačítko s kolečkem, zpět, měla by vypadat takhle. Můžeš mi taky sehnat zbraň. Myslím, že kdybych byl silnější, táta by měl větší radost. Děkuji moc krát, Erik. 1. Artefakt. Jedna. Munice do pistole. Easy girl. Shit. What the fuck? Oh, that smell. Looks like infected did this. How many you think it would take to bring down a moose? More than one. Where the hell are they? Let's go find them. Směrové tlačítko doleva. Vybavit se dlouhou zbraní. Opakovací puška, zbraň, munice do pušky, 3, náboji v zásobníku a 2, v rezervě. Stiskem, tlačítko R1, rychle prohoďte zbraně. Poloautomatická pistole, zbraň, munice do pistole, opakovací puška, zbraň, munice do pušky, 3, náboj, výroba, zdravotní souprava, chybějící surov tlumič, zdravotní souprava, zápalná lahev, dýmovnice, nástražná mina, dým, zápalná lahev, modernizace, tlumič, chybějící zdravotní drž, osvojeno, jinak smrtící zranění, tvorba předmětů, výroba vylepš, výroba dalších dýmovnic, lze utajení, rychlejší tichá za tvorba předmětů. Shit.
Dina, this way. We can get around to the back of the supermarket. Good idea. Zamčeno. Zamčeno. Ne, dveře lze obvykle otevřít z druhé strany. Dva. Munice do pistole. Šest. Doplňky. Jedna. Doplněk. Opakovací puška, zbraň, munice do pušky, 3, náboje v zásobníku a 2, v rezervě. Tlačítko R2, rychlý vrch, tlačítko se čtverečkem, úder. Úderem do ochromených nepřátel jim způsobí zranění. Nice throw, by the way. Thanks. The way we came in was barricaded. How'd that runner get in here? Yeah, it's a good question. What's the most infected you've ever taken down on patrol? It's gotta be the one I had with Joel a year or so ago. It was like, I don't know, a dozen? You? Jedna. You heard about 20 once. There was a group passing through. Fuck. Maybe we'll get you a new personal record today. Tři. Díly. Tři čtvrtě. Lepicí páska. Ellie. More blood. Dina, this way. Let's keep it quiet. Let's see how it goes.
Jedna, cihla. Jedna, munice do pistole. That all of them? Yeah. Looks like it. We've still got to get the ones in the supermarket. Let's keep circling the building. There's got to be a way in. Coming. Alright, go ahead. There's a hole in the roof over there. Here. Thanks. Look. See? Alright. Let's figure out how to get in there. Dina, under here. Please die of old age and not because you get infected. I really don't want to have to shoot you in the face. Deal. Cool. Thank you.
půl, čepel. 1. Doplněk. 7. Doplníky. Paní, omlouvám se za to, co jsem udělal. Nechtěl jsem vám ublížit. Nechtěl jsem u vás v obchodě víc než ty léky. Váš manžel na mě skočil. Co jsem mohl dělat? Moje malá sestřička přestala cítit nohy. Potřeboval jsem inzulin. Všichni si ho syslí do zásoby. Co jsem mohl dělat? Doufám, že přežije. Je mi to líto. Jedna. Artefakt. See any way to that roof? Not sure. This way. I'm in. Me too. Should we check for supplies? Jedna. Munice do pistole. Hey, got some alcohol. Couple of rags. Here, fix yourself up. Tlačítko dotykového panelu. Výroba. Zdravotní souprava. Lze vyrobit. Recept vyžaduje. Alkohol. Tak. Nyní máte. 1. Batoh. I see spores in there. Masks on. Got it. Remember, I don't want to have to shoot you in the face. Oh, that's so sweet. All these spores mean they've been here for a while. Keep your eyes peeled for older infected. Yep. I don't know. I think we're above it. Alcohol. Let's get to the ground floor. Dva díly. Červenec 2013, fotka psa. Červen 2013, fotka mladého muže. Tlačítko s kolečkem. Pst. Červen 2013, fotka mladého muže. Green Place Market, zaměstnanec měsíce. Tlačítko s kolečkem. Duben 2013, fotka mladé ženy.
Čau, Kristen, nechala jsem ti v trezoru dobrý zboží. Kód k němu je datum, kdy se můj hodnej kluk stal zaměstnancem měsíce. Neopovažuje se to prodat nebo rozdat. Máš to na ty svoje záda, jasný? Ať je ti líp, Mina. Jedna. Artefakt. Jedna. Munice do pušky. Green Place Market, zaměstnanec měsíce. Tlačítko Duben 2013, fotka mladé ženy. Červen 2013, fotka mladého muže. Tlačítko s kolečkem, zpět. Červenec 2013, fotka psa. Červen 2013, fotka mladého muže. Tlačítko s kolečkem, zpět.